zlato, kadidlo a mirha. Tato symbolika je jedna ze silných symbolik, jedno ze silných poselství dnešního textu Evangelia, které jsme četli. Zůstaneme dnes jenom u ní. To ostatní, co bylo předtím v Evangeliu, připravuje cestu, aby nakonec zazářilo skrze příchod mudrců toto zlato, kadidlo a mirha. To, co doposud svatý Matouš ve svém evangeliu psal, připravovalo cestu, aby u narozeného dítěte v Betlémě v rukou lidí z dálných krajin, lidí otevřených, hledajících dobro, zazářilo zlato, kadidlo a mirha. Po té dlouhé cestě, nevím, jestli na velbloudech, nebo na soumarech, nebo na koních, po té dlouhé cestě za hvězdou, která je fascinovala, přinesli své tři hvězdičky. To, co jim bylo vlastní. To, čím žili. To, čím byli bohatí. Tři dary. Zlato, kadidlo a mirha. A zdá se, že pro Matouše to nebylo především znamení toho, čím byli tito lidé bohatí, ale ten hlavní cíl tohoto symbolu se zdá být, že na těchto bohatstvích mudrců, na zlatě, kadidle a mirze, se má zjevit slavnost zjevení Páně. Zjevit, kým je Ježíš pro nás, kým se Bůh stal pro nás, kým je od počátku Bůh pro nás a teď se to zjevuje už nejenom pastýřům, ale všem národům. A nejenom zjevuje, zjistuje se, že tento narozený Bůh v Betlémě, ten Bůh, který se stal člověkem a přebýval mezi námi a dodneška přebývá, tak je tady zcela nekonečně milujícím Bohem pro každého člověka na této zemi, ať už o tom ví nebo neví. Ať už ho nazývá nebo nenazývá jakkoliv. Zlato, kadidlo a mirha. Tento Ježíš narozen jako znamení dítěte, bezbraného dítěte, touží i tobě možná dnešní večer nebo dnešní rok zazářit. Jako ten, kdo přináší zlato. Kdo přináší jako vychovaný tesař a zručný tesař od svého táty Josefa, přináší dovednosti, které dovedou zvládat běžný materiální život, zvládat práci, zvládat dům, zvládat naše vztahy mezilidské, které jsou také zcela materiální, protože máme materiální těla. Nejenom, ale také zvládat své jídlo, zvládat to, co potřebujeme k živobytí. Toto zlato našich životů, to, na čím někteří pohrdají, že to je jenom materiálno, to je tak důležité, že to lze přirovnat ke zlatu. V tom požehnání tradičním je místo toho sůl potom. Sůl nad zlato. Pokrm. Abychom neumřeli. Kadidlo, symbol modlitby. Symbol modlitby stoupající jako vůně kadidla k nebesům. To je ten Ježíš, Bůh v Kristu, přichází k tobě a říká ti, já tě doprovázím svou modlitbou, doprovázím tě svým požehnáním, doprovázím tě vnitřně, nejenom navenek, nejenom skrze to materiálno, ale zevnitř. Doprovázím tě souzněním, nasloucháním, nesu tě v náručí tím, že na tebe myslím. Další důležitý rozměr našich dnešních životů, který nepopírá to materiálno, ale zevnitř ho proniká, zevnitř ho prozařuje. Modlitba stoupající k Hospodinu jako vůně kadidla. A do třetice mirha,
mast, kterým se pomazávali zemřelí lidé před pohřbem. Mirhal našeho soucitu s těmi, kteří chřadnou a odcházejí. Mirhal naší vděčnosti k těm, kteří nás předešli a už tady s námi nejsou. Mirhal našeho naslouchání jejich moudrosti, mirhal našeho pomazávání těch situací, kdy rodina se sejde kolem svého umírajícího a rozloučí se s ním. Ale také mirhal pomazání do bolesti, kdy toto není možné v tolika místech zvlášť dnešního světa. Zlato, kadidlo a mirha. A já mám radost, že toto silné poselství o Kristu jako takovém nám mohou pomoci šířit mezi všechny lidi naši koledníci. Chci je pozvat, aby nám společně zakoledovali. Aby vám, kteří jste připojeni virtuálně, by za to píseň, ale i ty symboly dolehly do vašich domácností. Jako vděčnost, že nejenom oni se věnují službě zlata, službě kadidla a službě mirhy, ale že vás ostatní k ní inspirují, že vy ostatní jim s tím pomáháte a že podobně jako oni ve spousta jiných službách, ne nutně profesionálních, se mezi námi v našich mezinských vztazích uskutečňuje toto Kristovo spolupracování na tom, abychom měli materiální život snesitelný, spolupracování na tom, abychom náš vnitřní život nechali rozkvést skrze modlitbu, meditaci, kontemplaci, stišení a skrze spolupracování na tom, aby závěr našeho života nebyl jenom bolestný, ale aby to bylo opravdu vykvetení do plnosti vděčnosti. Co ty první nejvyšší, co jsi nám to přinesl a jak se vlastně jmenuješ? Vážení přátelé, dobré duše, přicházím k vám jako král Kašpar, tedy ten, který je mimo jiné považován za strážce pokladů. Přináším dar v podobě zlata, které obdobně jako vaše dary pomáhají potřebným z nejrůznějších skupin a v mnoho rovinách, ne jen té materiální. Ačkoliv jsou chebské sociální služby poskytovány diecézní charitou Plzeň zaměřeny převážně na osoby bez přístřeší, v celkovém počtu podpořených osob se jedná přibližně o polovinu. Důvodem je fakt, že z celkového počtu 6 sociálních služeb je polovina orientována na osoby bez přístřeší. Předně se jedná o azylový dům Betlém, nízkoprahové denní centrum a noclehárnu. Druhá polovina sociálních služeb je zaměřena na širokou veřejnost. Zejména občanská poradna je v tomto směru specifická tím, že je zaměřena na dluhovou problematiku, která je nám všem, byť někomu jen potenciálně velmi blízká. Přál bych vám, abyste nikdy neměli potřebu naše služby využít. Nicméně i s krátkodobou nepříznivou sociální situací jsme schopni vás podpořit. Zejména ve službě krizové pomoci, která poskytuje krátkodobě střechu nad hlavou těm, jež se následkem neočekávané události dostali do těžko řešitelné nouze související s bydlením.
Tato služba je unikátní v celých západních Čechách. Možnost pracovního uplatnění nejzranitelnějších osob poskytuje poslední nezmíněná služba, tedy středisko sociální rehabilitace, která byla vždy spojujícím prvkem celé soustavy prostupných služeb v Chebu. Zmíněné služby jsou zde pro vás již více než 10 let. Za tuto dobu jsme s radostí pomohli mnohostům občanů nejen z našeho města a regionu, ale i ze zbytku naší krásné země. Jsem hrdý nejen na mé kolegy a předchůdce, jež byli u jejich zrodu, ale též na samotné město Cheb, jeho představitele i občany, jež nám byli na této cestě vždy oporou. Nyní, v těchto zvláštních časech, jsme za vaši pomoc o to více vděční. A to svědomím, že se budeme s negativními sociálními vlivy této krátkodobé krize potýkat ještě několik dalších let. Vnímám naši společnost jako rozumně sociální a v těchto časech za značně solidární. Naplňuje mě to radostí. Sounáležitost mezi potřebnými a velkorysými je to, co nás do budoucna učiní silnějšími, neboť je to jediná správná cesta. A já vám za to ze srdce děkuji. Já tobě, Kašpare, děkuji za vaši službu společnou v diecezní charitě Plzeň, tady pro zdejší chebské projekty. Vyřiď tohle poděkování i svým spolupracovníkům, prosím. A díky, že své zlato skládáš k Ježíšovým jeslím. Královno, jak se jmenuješ a co nám přinášíš? Já jsem královna Melicharka a přišla jsem se poklonit Ježíškovi a přinesla jsem mu kadidlo. Kadidlo je symbolem modlitby a přinesla jsem ho z farní charity z Chebu jako symbol toho, že kromě materiální pomoci, kterou se snažíme dávat těm, kteří k nám přicházejí, se za ně také modlíme. Naše farnost je doprovází ve svých modlitbách a myslíme na ně v průběhu celého roku. A kdo se na nás může obrátit s potřebou a s prosbou o pomoc, jsou například lidé bez přístřeší, lidé sociálně slabí, obecně lidé v různé nouzi, materiální, hmotné, ale pomáháme například i rodinám, které pečují doma o své blízké, nebo rodinám, které mají doma své nemocné děti. A letos konkrétně z výtěžku Tříkrálové sbírky tady v Chebu podpoříme rodinu Radečka Neušla, který žije s nemocí motýlých křídel. Moc děkuji za to, že přinášíš kadidlo, tohle touhu srdce po vnitřní radosti, vnitřním pokoji, vnitřní síle uprostřed všech běd a utrpení. Věří taky všem spolupracovníkům a spolupracujícím farní charity Cheb naše veliké poděkování. Jak jsme to město viděli, hned jsme tu někdo se volí, a co ty tam češtěj za co ty poslední králi, jaké je tvé jméno a co nám přinášíš? Jsem král Baltazar a přináším vám mirhu, zvěstující pomývost lidského života. Dovolte mi poděkovat vám jménem hospice svatého Jiří za vaši dosavadní podporu a štědrost, kterými jste nás zahrnuli v uplynulém roce. I díky vám a vašim darům můžeme pečovat o všechny nevyléčitelně nemocné a umírající,
a poskytovat odbornou pomoc a podporu všem pečujícím osobám. Tváří v tvář utrpení, které odchod z tohoto života přináší, mějme na mysli jediné. Tím je naděje a skutečnost, že byl prožitý život našich milovaných smysluplný a dobrý. Děkujeme vám, že na nás myslíte a že nezapomínáte na to, že bez vaší pomoci by byla naše služba vám o něco těžší. Nejste lhostejní ke svým bližním a to nás naplňuje pevnou vírou a radostí, především pak odhodláním přinést vám to nejlepší z našich dovedností právě ve chvíli, kdy to budete nejvíce potřebovat. Děkujeme vám. Já vám všem v hospici svatého Jiří děkuji, vyřítím taky naše poděkování, naši vděčnost za to, že přinášíte tuto mirhu, toto pomazání těm nejkřehčím a nejbezbranějším, kteří jsou mezi námi. Chtěl bych nyní společně se svými bratřími a sestrami, kterých nás tady pár je, shromážděných z farnosti, vám teď nejenom vinšovat nový rok, ale vyprošovat požehnání zlata, kadidla a mirhy do vašich tří služeb, do vašich tří organizací, ale skrze vás i všem, kterým sloužíte, ale i nám všem ostatním, kteří sloužíme jakýmkoliv jiným způsobem a vám všem ostatním, kteří jste připojeni a kteří teď třeba myslíte na tu svoji službu, svoji lásku, svoji ochotu podporovat druhé lidi, doprovázet je a být znamením tohoto nově narozeného krále. Tak poprosím krále a královnu, abyste se postavili zde před náš betlém a otevřme se v přímluvách Božímu požehnání, které je součástí i těch darů do tříkalové sbírky, do které je možné přispívat, ale ten příspěvek je opravdu dobře doprovodit přáním srdce, přáním rukou i přáním ochoty být k dispozici tam, kde je to potřeba. Požehnání Kristova zlata, kež spočine na všech pracovnících a spolupracovnících diecézní charity zde v Chebu. Kež jejich vztahy jsou prozářeny ochotou naslouchat si, doplňovat se ve svých darech a společně být k dispozici otevřeným srdcem, radou, materiální pomocí těm, kteří nemají často nejenom zlato, ale ani korunu v kapse. Ať jste schopni zahlédnout jejich vnitřní chudobu přes jejich možná někdy agresivitu, přes jejich kopání kolem sebe, přes jejich hledání cest i necest, jak se nám dostat pod pokličku. Kéž toto napětí mezi darem a tím, co tito lidé ve svém životě si musí sami vydobít, kéž vás neokrade o srdce milosrdné, které vám touží ten, který je milosrdný, darovat v plné míře i pro vaše rodiny, pro vaše blízké, pro vaše osobní životy. Ten, který žije a vládne na věky věků. Amen. Kéž požehnání kadidla sestoupí na
vás všechny, pracovníky a spolupracovníky farní charity Tiše. Kéž tato malá organizace uprostřed větší farnosti a uprostřed velkého města je znamením naděje, že zevnitř se můžeme proměnit. Že z nitra, z modlitby, z touhy, z pláče, z přijetí, z naslouchání můžeme zakusit něco z toho, co zakoušeli lidé kolem tebe, Ježíši. Kéž farní charita může být služebnicí všech ostatních křesťanů i nekřesťanů zde v Chebu, aby my jsme si byli navzájem služebníky té milosti, která dovede vidět do hloubky, do srdce. Kéž vám v tom žehná ten, který si vás zamiloval, a kéž tento dar modlitby je živý a jásavý i ve vašich rodinách, ve vašich osobních životech, i pro vaše blízké. Kéž vám k tomu žehná ten, který je pro vás modlitbou a který žije a vládne na věky věků. Amen. Kéž požehnání Mirhy, toto pomazání na poslední cestu, se stoupí na všechny pracovníky a spolupracovníky hospice svatého Jiří. Kéž všichni společně jako tým, i každý zvlášť, jako ti, kteří vstupují do hloubky bolesti a zmatku a nejistoty těch, kterým slouží, mohou prožít, že oni sami jsou milováni, pomazáni, že oni sami jsou doprovázeni, že oni sami můžou od těch kolem sebe slyšet, děkujeme vám, máme vás rádi a doprovázíme vás ve svých modlitbách. Ať vás naplní tato důvěra v pomazání do nejkřehčích situací lidského života. Do chvil, kdy lidský život přestává být pozemským a stává se hlasem věčnosti. Ať vám k tomu žehná ten, který sám se skrze kříž a zkříšení stal i pro vás tímto hlasem, který žije a vládne na věky věků. Amen. A kéž Bůh narozený v Betlémě požehná všechny dárce a podporovatele těchto organizací a také vás všechny, kteří sloužíte jakýmkoliv jiným způsobem, kteří vytváříte tato požehnání zlata, kadidla a mirhy v těch prostých, neformálních vztazích, které vám byly darovány, i v těch setkáních, které vám během tohoto roku přijdou do cesty jako výzva. Možná nepříjemná, možná na první pohled náročná, ale přesto výzva, která může ve vás probudit nový jásad, záři zlata, vůni kadidla a něžnost mirhy. Ať nám všem společně v tomto městě a v jeho okolí i v této tíživé situaci žehná všemohoucí a dobrý Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte a roznášejte tyto dary ve jménu Páně. Bohu díky. Ať nám Pán žehná, ať vás provází a dá velikou důvěru v ten život, pro který jsme se rozhodli žít, protože On se rozhodl žít pro nás. Žít s těmi zde i s těmi tam. Být láskou dnešku, zítřku naději. Žít tím, co žije. A to, co umírá, provázet k smrti, co život otvírá.
Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a dobrý Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Láska přichází spasit tento svět. Světlo do tmy vnáší, přináší pokoj i lék. Láska přichází spasit tento svět. Světlo do tmy vnáší, přináší pokoj i lék. Zbuďte se, pastýři, ze svého bdění, vždyť zástup andělů sama pění. Ať nezaspíte vykoupení, a srdce vaše se vám změní. Vždyť láska přichází spasit tento svět. Světlo do tmy vnáší, přináší pokoj i lék. Poselství o lásce patří pastýřem každý z nás je. Láska přichází spasit tento svět. Světlo do tmy vnáší, přináší